Co to děláš? Zkouším webkameru. Co s tím? Je to nejjednodušší a nejrychlejší způsob, jak se stát slavným. Hele, a nemáš náhodou tenhle týden službu? Co je přednější? Být slavným? Nebo úklid pokoje? Ty už si asi nepamatuješ ty průsady, když jsi byl na internetu bez dozoru, co? Co myslíš? Objednal jsi 3 balení na prodloužení penisu. No? Připojil ses do sekty Zdeňka Trošky. Jenže... A domluvil jsi z rande se starším mužem. To bylo jenom jednou. Takže teď, když jsi odrovnal svůj noťas, chceš zavěrovat i ten Klářin? Ty chceš na net, viď? Bingo. Smůla. Obsazena. Hele, tak se mi aspoň podívej, co to znamená sommelier. Myslíš sommelier? No. To je degustátor vína, jídla a tak dál. Jak to funguje? Od ústního otvoru k řitnímu. Dobře, podívám se. Hele, podívejme se, co ti tam vyskakuje. Nesmělí asijští studentíci, šťavnaté asijské prdélky, asijský kluci, mrdu. Já jsem s tím nic nedělal. Takže Klára si teďka ujíždí na Asiatech? Blbost. Klára nekouká ani na meš. Je Klára doma? Lost, what could be the future? Could you pay the cost? You wonder, will there ever be a second time around? Klára tady není. Proč ji scháníš? Co od ní chceš? Please, speak slowly. Aha. OK. Klára tady není. Není. Co ty od ní chtít? Nemusíš mluvit jak primitiv, já rozumím velmi příznivě. Má pravdu ten chlapec. Já jsem se přišel vyspat s Klára. Cože? Klára trvala na tom, říkala, že jí večer můžu píchat s ekonomií. Co to do prdele, mele? Ty mu nerozumíš? Říkala, že jí večer můžu píchat, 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 píchat. Co mám dělat? Hele, máš 2 možnosti. Buď to vyřešíš jako vždycky, anebo jako chlap. Jdu zavolat Kláře. Je tvůj otec Jackie Chan? Je tvůj děda Jackie Chan? Je tvůj brácha Jackie Chan? Ani strýc? Bratranec? Švagr? Tchán? Ségra?
Jak se vlastně jmenuješ? Říkám ti, že tady na stáži a nemá kde přespat. Ne, v asijském bistru nemá žádný známý. A kde vůbec je? Je, ahoj, inchuji. Chuj? A kde teda bude spát? Neřvi. To mám tady tomu... Jackie Chan. Chanovi uvolnit místo v posteli? No jeden z vás té posteli spát bude. Ale ještě nevím kdo. A neříkej mu Chan. Takže to znamená, že my už spolu spát nebudeme. To znamená, že se teď tady spolu o ničem nebudeme dohadovat. A půjdu se s Inchojem najít dřív, než způsobíš mezinárodní konflikt. A co naše večeře? No můžeš jít s náma, když se začneš chovat trochu normálně. Já s ním nikam nepůjdu. On se jmenuje Inchuj. Je z Mongolska. A ty tady pořádně uklid! Jdeme! A neuklidím! Borisy, prosím tě, půjčil bys mi své půjčené auto? Jasně, klíčky jsou na lednici. Tak já jdu taky.